Ahojte lidi, Patriku, dělaj. tady nejživočišní druhy, tady je Ikaro a toto je můj další let's play na Need for Speed. Kecáš pičoviny, zdár, já jsem More Ganja a roto ten dron. A tady je s náma židák, moderní. Je tady s náma Židák, takže DJ jako by se mu teďka Židák, takže mu do komentu pište, jak chcete, aby se jmenoval. A kdo nenapíše Židák, dostane report, vole. A je tu Že- Papolo, Kaja, Gue, Felta a další živočišní Jak? druhy. Ty, co si mě bereš do hupy, ty kokot? Ještě moje celý jméno. Já jsem Ringo Šilke. Bože ne. No ty vole, to nemůžeš ani vyslovit, ty vole. A budeme tady jezdit, No ne, to jako bych závodit se... a pozdravte do videa. Ukáž. Dobře ty dveře, kurva, to slyšíme se. Ježiši. Žide. A cepni to. Hej, já jsem to accepnul, ale nic. Ten slabý, znova. A čekejte chvilku. Ještě jednou. Dobrý, jsem tu. Teď jsem poslal jenom 2 lidi, takže zpátky zase. Ježiši, ježiši, ježiši. Zase líp, jo. Vy. Já pěrdole. Jezdit. Ne, ty vole, ty tvrdí, když se nejezdí. Vlastně Těch se lítá. Vítám se tady s helikoptérama. A tuto jsou všechny ty židi, s kterýma hraju. Říkáš židák. Karolina 2797, Papol, L, Kue, XD, CZ Papol L, no vole. a Židák. Žiďák. Na to bych zapomněl. Zdar Žiďák. Jo, ty vole, šíso, takhle se mi líbí autíčko, vole. A tuto je moje Jí, vole. Tuto je Kulovo, Ukáž. tuto je Papolovo Oho, bička. A jedem. a další jsem nestihl. Tak dáme si 3 závody Hele, já jsem za židem. a to jsem prohrál. Židáku. Kájo, ty jdeš nějak rychle. No, Ty jsi- ty kráso. Ty vole, Kája má jaký nitra, vole. Aha, tak už že jo. asi, Děkuji. asi na ostro, ne? No a tak jdeme za... Kájo, vypni ty heky. No já nic nemám zapnutýho. A budeme se snažit výžet všechny lidi z krabky, aby jsme předjeli Káju. A tak Ty už to je jsem blbé. dobrý. A musíme to dělat. Musíme předjet Káju. Káju, co jsme si naplánovali? Jo, vím. Neboj. Neví. Vím. Pojď do žida! Žida! A musím ujíždět. Pomoc, se palačky. Musím ujíždět. No. Ty vole. A teďka je přede mnou Papou a já musím... Skáču! Ty kráso, a já si jsem volem. Vole, Kája, jaká rychlá. A teďka budu skákat. Skáču! Jako really? A já jsem se Finish! převrátil. Jo! Dík, kule. Kája cheatuje normálně. No, je to cheater. Cheater, To který ho bude budeme next. hitovat. A máme teprve 3 minuty. To bude dlouhý let's play. A jsme tu. Kája, Papol, Žid a Kvůle. A dostali Race jsme again. 1475. Tak jo. Tak to vypadá, že já budu... Napiš to. A teďka za chvilku asi přijdou rodiče, možná, kvůli že Trošku. Tak to vypni židáku. Židáku, vypni počítač. Ne, Ty seš židák, nenekře. Žide, nech toho, Ty seš židák. ty jsi žid, Ty seš žid. to máš pravdu, že jsi žid, No ty seš žid. no víš, že jsi žid, No seš žid, no. no Ježiši, seš. ty vole, takhle se baví malý mimina. Takhle se baví Židi. Žide. Jo, speciálně DJ Jakubis. Tak tady
můžete vidět. Našel. Žiďáko, jak se baví o tom, že není žid. Žid. A tuto je hlavní žid. Papol L. Tuto je Papol druhý žid. L. To je papol, Tuto je piča. třetí žid. A tuto je všech židů královna. Že jo, To je královna židů. že jo, Všichni židi. Kájo. Tak jo, ale nesmím nechat Kájo. No to teda jako, Už na ostrokách, jo. Jo. vy jste jako nejeli na ostro, jo. Na, Tak to kecáte. no nejeli, teď pojedu na To vol. teda jeli jako. Tak asi nic, co? Kájo, pojď. Já se snažím. Bomby to. Kdo je za mnou druhý? Já. Wow. Já jsem se A už někdo dohádí. Ne! Sorry, královno židů. Ty vole, mám trošku lagy. Já taky. Je trošku docela dost velký. Teď frapsem, vole, od toho žida. Jo. Načekejte ještě nějakých 9 minut. No. Prdala. Já jsem první, žid je první a druhý žid je druhý. A královna židů je poslední. Jo, ten největší žid je třetí. No, jasný, já jsem největší žid židů, Fuck this který bitch. je od židova. Že jo? Já pěrdole. Takže kdo hraje lolko, tak si zahrajte. No, jasný. Dejte si mě na lolku, jmenuji se Kubik Cizolafl. A Kája to nevybrala. skočila Ještě jim do řekni, vody kde jsou jaký mezery. Brzdá! A, Tak nic. a jedeme, a já už budu cílit. Promiň královno, ale jsem třetí. Next. No Co jo, máš Skip. být? Next. 12 sekund. Ty už zase štíty, ty ve. Já jsem je taky dostal, ale. Vím, že já dostávám každou hru teďkon. No já ale taky. Nitro, další nitro po sobě. Race again. Dobrý. Tak Ej, jo, ale naše nebej- sedmička, žid je 11, druhý žid je taky 11 a královna židu je 6. Můžeš mi přestat říkat královna židů. Ne. Ano, královna židů. pokud A když se tak mám tam- královně židů. Mám tam napsáno Caroline. Ano, je to Caroline 2797. Jako Ne, bys to Caroline, Caroline. Prostě Caroline. Možná vám dám do Caroline. Need for Speed. A dáme si další závod. Ne, ty vole, nedáme. Zahrajeme si Minecraft teďkon. Dáme si Minecraft s družinou. Ano, děti z družiny, kdo chodí do družiny, tak se zahrajte Minecraft. Je to nejlepší hra. To je kravina. Ne, Teda hned po hledání min. No. Lepší je Barbie. No, lepší je Terrarie. Žid je buzerant. Taky jo, těšte se, co si udělám s autem. Ha, gay. Co, pojedeš dozadu? A jo. Se tam rozbil, ale. Hej ty vole, nebourejte tady do sebe, nebo se do toho pustím já, vole. No jo. Lami se, pero. Kájo, ne. Caroline, chtěmej. Caroline. Tu je první. Ale ne na dlouho. Jeď. Oh. Shit. Papo! Sakra. Opalo ty mě. Sereš. Veš. Jasný, ty parchante. No jo. Hej. Já už mám nitro. Promiň, Kájo. Měl jsem na 3krát po sobě. Za 3 nitra. Zbývají mi už jen 2. Wow. Já vím, já umím počítat. To bude moje naučitel Tak matematiky. byl dobrý vtip, kámo. A to bude... Já zapomněl skočit. To jenom kvůli vám židi. Určitě od dětí Já nevím, proč vyskakovat. jsi to počítal na kalkulačce, vole. Já nevím. A královna cože já jsem druhý. No, mě to laglo, já jsem se vyboudal.
druhý! Jo, kámo, mám modrý neon. No, do pirdele. Ty jsi. A já si Já taky. jsem třetí. Dostal jsem modrý neon. Dobře ty. A já power rap. Juggernaut. Obě ty. Narodil jsem se 1.1.1900. Točíme už Jaký rok? 10 minut. Řekněte mi nějaký random rok. 19. Jo, dostal jsem kámo tu poznávačku. Jako, Dostal jsem 10 000. NFS. je to trapný. Jinak Ale jako mami- to naštve, co? Skoro 11 minut. Dáme ještě jeden závod. Pak se odhlásím ze Skypeu. Pak se zase přihlásím. A udělám nějaký recenze na tuto hru. A to bude vše. A pak se probudil. Ano. Celý mokrý. Přesně tak. Crazy. Tak, už jsem zaregistrovaný, asi. Jo, download Ty král židů. a bla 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 bla. Král židů se jmenuje Žíďák. Jakubis. Já se přejmenuju. Dobrý nápad. Jde to? Jo, Udělej si novou postavu. Ne. jo. Židé moč. Ty ježiš, ty jsi tady jediný žid. Tak co bude lepší, anglicky nebo polsky? Polský, vole, já to měl zbyt polštiny. Je fakt? Já jsem se to fakt do polštiny. Ty jsi kokot. Říkám, anglicky nebo polsky, vole. V čtině nebo v polštině? Ty ti promluvil. Říká ten nejmladší z nás. Jo no. Já budu poslední. A já jsem třetí. Ahoj, Kájo. Na radiu. Nazdar. Ty seš... To si děláš? Dobře jsi se rozbila, ale. Jsi blbej. Ona to promiň, tam jo, uspala. jo. Tě mám moc Kajo, tolku vy... používáš zvon? Ne, používá tvoji hlavu, blba. Ten stejně dotáhl jak zvon, tak je to jedno. Stejně si moc nepomůžu, vole. Já budu mít proti vám výhodu, že začnu hrát, já budu tak pomalý s tím novým autem. Že nás budeš To přijíždět. budeš. No a co, já Čas budu... měl 7. level, já první a stejně jsem okropil. Ne, že se vůbec nesekám. To můžeš tak... Ty já budu jezdit, čísla, budu jezdit rychle jak Dčko sprint. Skáč. 0 km za hodinu. Jo. Hej, Já jsem druhá. A To je, víš jak skočíš a skočíš do toho tunelu. no. No tak já jsem zpomalil, skočil jsem na silnici a projel jsem to přes silnici. Počkej, What the fuck? ten druhý. Ed. Žíďáku! No, V žádném případě, vole. no jo. Jdi do prdele. A jsem druhý. Patriku, nebreš. A uvidíme se příště. No, to bude u mě konec. Jestli se mi to přihlásím. Možná recenze jsou dobrý. Tak já dávám 89% ze 100. Kvalita dobrá, ale málo jakoby málo fejková. A já se s vámi rozloučím. Tak, pozdravujte babičky, dědečky, další živočišní druhy a pozdravuje vás King CZ, ne King Jakubis, a použijte lízátka, počítačem a